Dělí v průměru 8 hodin a 4 minuty. Slunce dnes v České republice vyšlo v 7 hodin 56 minut a zapadlo ve 4 odpoledne. Je to nejkratší den, přesto nedrží žádný rekord v čase východu ani západu slunce. Kdybychom chtěli zjistit okamžik, kdy třeba slunce vyjde nejpozději, tak to už bylo 12. prosince. Naopak na nejkratší západ si musíme počkat do Silvestra. Dny, kdy jen krátce svítí slunce, mají negativní vliv na lidskou psychiku i biologické aktivity zvířat. Nedostatek světla dělá depresi. Aurelianus už v roce 250 po Kristu popsal, že třeba letargické a depresivní vystavovat slunci. Samozřejmě na ty zvířata, která jsou ve výběžích, tak to určitě vliv má, protože světlo působí na fotoreceptory, jako jsou oči. 21. prosinec je nejkratším dnem na severní polokouli. Například v Oslu uplynulo od východu k západu slunce dnes pouze necelých 6 hodin. Na jižní polokouli je to obráceně. Teď už se na severní polokouli začnou dny prodlužovat. Už na nový rok o slepičí krok. Slepičí krok v tomto podání trvá asi 6 minut. Ten skok na 3 krále je opět o 6 minut. 21. prosince uplyne v České republice od východu k západu slunce 8 hodin a 4 minuty. Za půl roku 21. června bude den delší o 8 hodin a 18 minut. Petr Sojka, Česká televize.